Čau lidi, já jsem Matvejda a jak jsem slíbil u minulého videa, což byl tag s mojí ségrou, pokud jste ho neviděli, tak se na něho určitě podívejte, prostě napište tag s mojí ségrou Matvejda, tak. Ale tam u toho tagu jsem slíbil, že možná natočím dnes ještě jedno video, ale já jsem se díval, asi nevím, jak dlouho to je, ale na finále mistrovství světa ve fotbale, teda mistrovství Evropy. A samozřejmě jsem fandil Portugalců. Ten, kdo z vás nemá rád Portugalce, jako Cristiana Ronaldo, tak napište do komentářů, tak tam napište Portugalsko ne. Ale pokud máte rádi Portugalsko, tak tam napište Portugalsko yes. Chápete? Portugalsko. Portugalsko jo a Portugalsko no. Portugalsko yes a Portugalsko no. Chápete? Takže já jsem se rozhodl, že natočím fotbal. Tak akorát to nebude to, že budem střílet na bránu každý 10 ran tak, jak to kdysi dělal Datel. Ne, já to dělám tak, že já vezmu všechny svoje kartičky, které mám, jestli víte o tom, jak se sbírají z Teska fotbalové kartičky. Ukážu vám, jaké všechny mám a doufám, že budete rádi, protože všechny ty kartičky, které jsem si rozbalil, jsou to moji fakt oblíbení fotbalisti. Jako prvního fotbalistu jsem si tady připravil, toho má si každý, Petr Čech. Petr Čech je v těchto kartičkách, má číslo 85. A pokud ho neznáte, je to nejlepší český brankář na naší historii. Akorát teď neměl na mistrovství světa tolik síly. Abych k němu ještě něco dodal. Pokud jste si všimli, tak Petr Čech má na hlavě helmu. Proč tu helmu asi na té hlavě má? No protože jednou, když hrál svůj tak třetí nebo čtvrtý fotbalový zápas, tak ho kopli když jeden fotbalista, podle mě Francouz, běžel dát gol, tak moc dal tu nohu nahoru a kopl Čecha do hlavy. To pevnýma kopačkama. Takže Petr Čech musel ze zápasu odstoupit a chytal někdo jiný. A Petr Čecha museli odvést do nemocnice, protože začal mít podle mě vnitřní krvácení mozku. Tak a oni mu potom oznámili, že už nikdy nebude moct hrát fotbal, protože kdyby se do toho ještě jednou bouchlo, třeba i malá rána míčem, třeba bum, tak jako by, že by mohl mít i otřes mozku, ale Péťa to nevzdal, ale vzdal si tu pevnou helmu, kterou tu můžete vidět, takže proto je Péťa Čech takový dobrý fotbalista, protože se nevzdal, i když byl na pokraji konce. Ale teď Péťa Čech prostě přestal chytat a prostě se na nás. Proto je mu ten arzenál, za který chytá v Anglii, mnohem moc stačí. A bude za nás chytat jeho společník. Tak to bylo asi všechno nejdůležitější o Petru Čechovi. Tak můžeme jít dál. Můj další oblíbený fotbalista, Rafael Varane. Takže to je můj taky dobrý fotbalista, ten hraje za Francii a v těchto kartičkách má 84. 84 bodů, on je skoro tak dobrý jako Péťa Čech. Akorát, bylo to fakt blbé, protože když hráli proti Portugalsku, tak on měl takovou šanci dát gol. Takovou šanci, byť byl úplně sám, brankář v tom byl taky úplně sám. Ale on prostě kopl tak 2 metry od brány. On kopl 2 metry od brány, do té pitomé brány. A ten brankář prostě chytl. Kdyby to byla taková smůla,
Oni prostě mohli dát gól. Já samozřejmě jsem za sebe rád, protože jsem fanil Portugalcům. Ale prostě jo. Tenhle je pro mě eso, protože on v tom byl úplně sám. Střelil ze 2 metrů od branky. Ze 2 lidí. A to je fakt dobrý. Takže pokud máte rádi tady Varane, tak napište do komentářů Varane. Pokud ne, tak ho tam nepište. Ale pokud napíšete víc Varane do komentářů, tak natočím takový speciální tag. Ale to uvidíte. To záleží, jestli budete psát do komentářů Varane nebo ne. Tak. A připravím. Teď tu mám poslední 3 fotbalisty. 3, pardon. 3. A 4. Tady. První z nich je Ladislav Krejčí. To je reprezentant naší České republiky. Aha, hraje s Péťou Čechem. Ladislav Krejčí byl jediný muž, který za Euro dal gól. On dal jediný jeden gól. Jediný z týmu dal gól na Euro. A proto je to můj nejoblíbenější fotbalista z Česka. Jinak, jednu nohu si v mládí zlomil. Takže ten gól udělal v leže. On když padal, tak prostě omylem tady kopl a jakoby spadl. A chvilku ho to bolelo. Takže tohle je můj fakt oblíbený fotbalista. Takže pokud máte rádi Krejčího, napište do komentářů Krejčí. Budu fakt rád. Tady další můj nejoblíbenější fotbalista, dokonce oblíbenější než je Cristiano Ronaldo, je tady Andrés Iniesta. Iniesta má 89, takže je o 4 body lepší než Petr Čech. On je fakt můj nejoblíbenější z těchto fotbalistů. Pokud máte rádi Iniestu, tak to určitě napište do komentářů. Napište Iniestu, mám rád Iniestu. Chápete, mám rád Iniestu. Tak, pokud ho nemáte rádi, tak napište nemám rád Iniestu. A pokud ho neznáte, tak napište nic. Tak, Iniesta, tato fotka je pořízená strašně, strašně dávno, protože to má takového malého pankáče, ale tohle mistrovství světa hrál Iniesta úplně plešatý. Ale prostě je to fakt můj oblíbený hráč a byla by smůla, kdybyste ho v komentářích uráželi. Takže pokud ho urazíte, tak bum, tak na vás úplně se vykašlu, úplně skončím, já skončím. Protože já nechci, abyste jako uráželi něco, co já mám rád. Pomůže vám to v něčem? Akorát si budete vychudnávat to, že já prostě skončím. A třeba uděláte smůlu nějakým lidem, kteří se na mě rádi dívají, no. Takže ho prosím tě neurážejte. Tak. A teď dám poslední 2 fotbalisty. Můj další oblíbený fotbalista, který je bohužel o 5 bodů lepší než Iniesta, protože je to hvězda týmu, je to kapitán týmu ve Francii. Mám ho fakt rád, ale ne tak moc jak Iniestu. Vím, že je lepší než Iniesta, ale mám ho radši než Iniestu. Je to Paul Gobba. Paul Gobba, takový strašně dobrý hráč. Ale mám ho rád až po Messi. Já mám rád Iniesta, Ronaldo, Messi a pak je tenhle Paul Gobba a pak je Petr Čech. Paul Gobba si v mládí zlomil ruku. Takže při každém zápase má tady tuto ruku, že můžete vidět takhle vždycky s ohnutou. Taky jsem rád, že to nevzdal, ale že pořád hraje. Takže kdybyste byli někdy na zápase, kde bude hrát Paul Gobba, tak ho zaručeně podporujte. A nedivte se, že má takhle zohnutou tu ruku, protože fakt on si ji v mládí zlomil. Tak a poslední, kterého tady mám, je Milan Škoda.
Milan Škoda je kapitán českého týmu. Je fakt dobrý. Akorát měl v mládí, nevím, co to fakt bylo, ale prý nějakou nemoc. Takže jakoby, ale taky se nevzdal, což jsem moc rád, a pořád hraje fotbal. Je o 9 bodíků horší než je o 4 body horší než Ladislav Krejčí. Ale to mi nevadí, protože je to taky můj strašně oblíbený fotbalista. Takže tohle je pro další video vše. Pokud chcete fotbaltek ještě dvojku, tak napište do komentářů, a pokud tam teda budete mít rádi Ronalda, tak možná natočím fotbaltek dvojku a k tomu ještě nakonec udělám takové malé finále. Takže mějte se krásně a čau. Thank you.